vážení spoluobčané, ale také přespolní, blízcí i ti vzdálení. Za pár dní oslavíme vánoční svátky a příchod nového roku 2022. Budeme mít velkou příležitost zapomenout na běžné denní starosti. Vánoce budeme trávit s rodinami a Silvestra možná i s kamarády. Na začátku ledna bohužel nastane opět doba, kdy se vrátíme do starých kolejí, ať už chceme, anebo ne. Před problémy se neschováme, práci za nás nikdo neudělá a také se sami neuzdravíme, pokud nás už sužuje nějaká ta choroba. Přeji vám všem nádherné prožití vánočních svátků a výborný start do nového roku 2022. Když tak v hlavě přemítám, k jaké disciplíně přirovnat rok na vsi, tak by to byl asi běh, ale nebyl by to ani maraton a ani sprint, spíš by to byl nějaký ten střední na 1500 metrů. Chtěl bych jenom říci, že start do nového roku je důležitý, ale když se trošku zaspí, tak se nic nestane, určitě se to dá dohnat během roku a ti, co mají dobrou kondici a co vydrží, co mají výdrž, tak ještě i ke konci. Ale nepotřebujeme jenom tu výdrž, ale potřebujeme i to zdraví. Takže ještě jednou krásné vánoční svátky a přeji všem nádherný rok 2022, plný radosti a zdravíčka. Vánoční atmosféra letos nechyběla ani v místní mateřské škole. Pedagogické vedení se sešlo s dětmi a jejich rodiči, aby si společně užili sváteční náladu. Vánoční vystoupení si připravili také děti ze základní školy.